Sans cette Léo, comme ça, elle dort l'instant. Co si myslíte o vesmíru? O vesmíru já nevím, co si myslím. Práce je pozad. Máte strach, že z vesmíru přijde nějaký asteroid, který by mohl zničit tuhle zemi? Jo, to by mohl. Co? Myslíte si, že existují mimozemšťané? Jo, existují. A i u nás na Zemi? Taky na Zemi, všude. Vy znáte? Znáte nějaký? Já ji neznám vůbec. Nepomáhám, nepomáhám. Vy se čtete masku. Ty čepice. A co čekáte teďka, pane? Až přijde ti kosmická loď ze vesmíru? Ne, já čekám na popeláře, na cigána, na Pepka čekám. Co? Já jim pomáhám tady popeláře, čekám na popeláře. Jaký je váš plat? Já usaka dělám. Vy děláte zadarmo? Já jim pomáhám tady popeláři, já čekám ještě na popeláři. A tak za nějaký peníze to dělat musíte, ne? Dělám. A kolik dostáváte? 8-9. Jo. Čistýho. Jo. Tak ještě kdyby ty peníze byly špinavý, že jo? To moje, tak je to moje práce, někdo tu práci musí. A máte strach, že na Zem může spadnout nějaký obrovský meteorit, který by mohl zničit vás i tuhle zemi a tuhle civilizaci? Nemáte? Nemáme. Jenom, že se staráme o odpad, jako popeláři, a ten odpad jenom odvážíme. A jinak jste v pořádku? Jsem. Jo. Pracuji normálně, jsem práci. To je důležitý. Pro televizi Fyzika, Michal Cerák. Jo. Vydali jsme se do školní jídelny Labské, kde jsme navštívili paní vedoucí a zeptáme se jí, jaký je váš názor na mimozemský život? Veškerý žádný. Věříte, že jsme ve vesmíru sami? Radši jo. Jo, lepší nevědět. A myslíte si, máte takovou, takhle, máte strach, že by na Zem mohl spadnout asteroid, který by mohl zničit tuhle civilizaci? Tak mám v takové to bude jedno. Budeme všichni mít za jo. Sebou. Jo. Dál hledat další sympatický lidi, kterých položíme naši tradiční otázku. Iba je kurva. Dobrý den, paní, můžeme se zeptat, jaký je váš názor na mimozemský život? Můžeme se vás zeptat? Asi nechce. Děkuji za otázku. Jdi se dál. Jdi to nemě dál. Dobrý den, paní, můžeme se vás zeptat, jaký je váš názor na mimozemský život? Tak já si myslím, že jsou, no. Já myslím si, že existují. Existují. A třeba to nejsou mimozemštění, ale třeba je to jako v rámci našeho světu, jo. Oni říkají, že jako je mezisvět nebo co, jo. A no jiná dimenze, no, tak taky si tak myslím. A máte strach, že by na Zemi spadnul nějaký asteroid, no, tak který to mám, by mohl to si píš, že jo. Vničí naši no, Zemi, to mám. Určitě. Mám. A slyšel jsem tu informaci, že by měl asteroid spadnout v roce 2029 no, na Zem. No, ve blesku něco bylo psané, ale nevím, jestli v kterém roce, to si myslím, pamatuju. Moc krát vám děkujeme no, za informaci. Na Takže dámy a pánové, tady máme prvního mimozemštěna, který právě přijel z vesmíru. Já jsem jen dva kamarády, my uvěrnili. A dáme se s ním podívat na planetu. Máme na to dál? Mm.
odpowiąd! Co ty na to? Ja! Co ty na to? Ja ty na to? Yeah!